je taková hodinářská práce. A tohle je to, o čem jsem tak častokrát mluvil. Kůj, grafit, kafr, trošku oleje. Ukáž. Pěkně to vymázneme. Ono to hnedka zatuhne. No a skočíme si. Ještě pro to, co jsem zapomněl. Pro matičky. Tady máme adetační kolíček. Tak. Tak. Krása. Výborně. Z toho leze ten tuk, dívejte. No, vidíte to. No, trošku vám to zrychlím. Ať u těch obrazovek netrávíte zbytečně času tím, že koukáte na to, jak šroubuju matičky, že jo? Thank you.
Všechno a dneska končíme. Thank you.
Francisovy turbíny je pouze regulovaná rozvadící část. Oběžný kolo, jak jste viděli, je pevný.